Ano, Monču, sanitka, jo? To znamená, můžeš nám třeba říct, co tě napadne klidně o svém životě, já nosím takový dřevo. Třeba základka, jak jsi měla ráda koníčky, co jsi měla ráda za předměty, jak jsi učila. Čím jsi informací s tím, co to bude víc pro mě lepší. A pak to třeba naveď až třeba k bydlení, k práci, co bys chtěla do budoucna. Dej minulost a budoucnost. Učení, tak ten průměr. Budeš si chlapat, co si říš pěnit? To jsem si to jsem ti práci? Pak si řekneš, jakou přesně? Liboros, ale ty si myslím, že máš dost peněz, máš 8 tisíc, že ti to stačí? Pro jednoho člověka. No tak, abys se jít do Turce, abys dostal zpátky tu předu. No jo, ale ne, že tam byl na to stramali a běžel. Na fasolu stramali a běžel. A běžel. Tak mu chci říct jednu takovou špatnou zprávu. Michal je v Hypernově! Michal? Albertu! No, já to křím na Bejra. Dává ty lepce tam, pocela, není baterii rychle, to je žádná sranda. A teď volám. Taky z toho chlastu začíná zaběří. Co povedám, nechlastej to, když to neumíš, nechlastej to. Já jsem se počůrala, já pak, no, ještě jsem se pokakala, ne? Tak jdi do prdele, to jsou baterii rychle do... To nejde, povídám, ty vole, to je jenom skoro 15 za rifle, když to kupoval, povídám. Čiže to najdi, že to lidi vyhazuje, prdeli. A na nejďáku ti dají jednu kalhotu a seš rád. No až už stará, no, to mě vyčetla i kulicha na hlavě. Už jsem vám dala kulicha, já pak já jsem ho ztratil někde. To jo, tam bych tě rostl, A já pak jak já jsem ho ztratil někde, nebo teda kulicha, nedávám. Já jsem ti říkal, že ta tlustá propustina tam tu jsou za městáky. Ale hele, žádnej, bude na to, na lavice náhradníku a bude, to už já pak si prážit, která jsem tady na lavice náhradníku, bude v prdeli, že jo. Prde se zblázdí ta holka, to je do blázice, že jo. Já si myslím, jak je chytrá. A ta co končila teď to 31. mě říkala, není chytrá, to se mailíte, není chytrá. A to jo, ale vás propustil. No to jo, to jo. To. Jsem si šel stěžovat na ní a... Pan to mohla dělat, ne?
taková ženská, víš co, si řekne, já jsem generál tady. A vy jste moji podřízení a jsi špadlený. Když hleda píská, tak budeš tancovat. Jak tě propustí, budeš propuštěn. Tak prdeli, jo. Já jsem jel teď kafe, zaplať pámu, že ten blbej dostavec mě zdržel to kafe, protože kafe stojí 120 a rohlíky zdržely, tam je 50, rohlíky zdržely, takže 3 koruny, jako je tam, 3 koruny, tady furt 250, teď 250, to jsem kupoval, jo, mám taky 250, ne 2 koruny, 290, ale 250. Zdražili, jo, parkoň. Samozřejmě, tady malý nějaký byl, jo, to je úplně, že tam zrovna seděl, tam takový, taková pustá tam seděla ve předu, toho jedna dlouba, možná, že jim zvlášť. No, nechal vůli, toho se budu dělat tak, když tam půjdeš, tak je přijde se nebyl. Ale on tam normálně s tím, tady, něco, že se říkají, pítají, já tady budu, ten bezdomovec mi říkal, to je prvnilý, tam sedí furt, a ten Michal tam sedí taky. Ale co dělá tak, že co chce, to pítají. Ale říkal, že mě splní dvě přání, to znamená, já se pojedal, já chci pizzu a pivo, to je druhý část. No? Já nic, no? A to co mu nevyhlí, to teda... Jo jo, to je štěrník a pivo mu doprněl, já nic pohledem, to budu svítí. Ano, děkuji, moc dobré. A kam šel? Alšku, děkuji ti. Nie, to nie jest prawda. Nikt nie chce. Nikt. Może w Ameryce, ale taki. Wyborz, mam pro tebe neužitelnou zprávu. Takže jsem užil si nějaké tepláky. Řekl, mám já pro tebe špatnou zprávu. Co to je? To jsi vyhrál Ruska za Lugrenos. Lugrenos, mám pro tebe pivo! No, a pisu ti přinesu výhledově. Budeš tady? Budu. Hned ti jdu pro pivo. Pivo mám. Jdu ti do linku. Jakou? Jo, no, to je pěkný. Michala, díky, no. Sedí tam vyperu. No, zase záchranku. Tak, ale to je perfektní zpráva, protože já potřebuji doklady, Simčo. Já potřebuji získat doklady. Jo. To znamená, to je perfektní zpráva. On má tvoje doklady. Takhle, pro Neborosa. Růžový nebo bílý. Růžový. Hele, já potřebuji, díky Lugrenos, já potřebuji doklady sehnat.
tam je, sedí vyper. Hned tam jedu. Jedy si vyber, druhý odnesu. Růžové. Jo, druhý odnesu. Nezapomeň na tu pizzu. Jo, teď. Já vím, teď jakože hned. Prosím? Teď ti chceš přibýt? Hned. Pivo mám hned. Pivo jo, pivo. To ti přinesu hned. Ne, já přinesu pivo, ty si mi čo pokračuj. Já teda pro Michala z Prvoklady. Já nemám co říkat. Pro Michala Prvoklada, jdu jo, teďkon. Já stejně nemám co říkat. Seberu, mám něco říct Michalovi? Ať se vrátí. Kam? No sem. A tím pádem můžeme rozpustit spolupráci. Jo. No jak jsi to myslel, jako, že budete spolu? Nebo já nevím, jak to můžu dělat. Jsem tady sama. Jestli si bejt s ním, tak tím to je pase. Jakože, jako abych vás dával dva oba do bytu a tak dala. To je nesmysl, to je pase. Já tam mám bejt sama v bytě. To mi tam zase nevemou. To se řeknou. No dobře s tím, čo já. Dobře s tím, čo já mu řeknu, ať jde sem. Ať sem jde, Michal ten její. A necháme chvilku, ať si jdou svojí cestičkou. Ty Michal, ten v prděli. Ten Michal, to je pase. Nebuď zlej. Ne, protože Michal vím, že jak to funguje. Ten je totálu vlastně v záchranku, bude se tady válet a já budu ještě dotovat nějakého Michala, když ty spolupracujete s Simčou. Simčo, já tě ho sem dotáhnu, ale tím tu spolupráci trošku umírníme a necháme to na Michalovi. Ať se o to postará, ne? No to těžko, ten se o nic se nepostará. Tak k čemu tady bude Michal? No k ničemu. Bude tady ležet, bude tady akorát chrápat a bude tady chlastat. K čemu tady bude? Chceš ho tady? Rozhodni se, Simčo. No tak ne. Je to nesmysl, já chci pomoct jenom tobě. Dobře, tak jo. Za ty roky ty lidi si táhnu ke dnu. Akorát mi dala peníze za důchod, víš o tom? Takže to je špatný. Dobroš, já teda jdu ještě pro tu jednu tu. Nic, hele, já ještě Lungerovi pro pivo, hned jsem tady. Ptal se mě, kde máš ten hrad nebo zámek, že se zúčastní. Kdo? No ten Michal se mě ptal, já jsem pojel, já nevím, kde je. No to bude někde, pam na louce nějaký. Jo, chce chrání Simču. Tebe taky. No protože chce Simču. Samozřejmě. Já jdu pro doklady. Počkej, já rychle přinesu to. Já nevím, něco řekne Liboros třeba, jestli chce. Co? Liboros, můžeš teda, můžeš se převlíkat nebo výhledově? Ne, nebo na kameru se převlíkat. Jo, Liboros, tak já teda dám stopping a jdu pro ty, jo. Pro ještě pro věci a pro pivo, jo. Hned jsem tady, jo. Tak moment, tak uděláme to jinak. Hned jsem tady, jo, Simčo. Pošlu Lungerovi pivo, co? No, a to bych za ním ne, Teď rychle, pošlu pivo. Lungrenos! Lungren! Jakou pizzu? Normálně, sančovička má. Budeš tady? Budeš tady? Budu. Tak, za chvilku jdeme, přinesu pizzu, jo? Jo, ty dostaneš. Hele, ano, bez komentáře. Pivo dostaneš hned. To má to auto, víš? Já jsem mu to slíbil. To znamená, teď to uděláme následně. Já nevím, co tady říkal Simča, že už ani má co říct. Kdyby tady byl tady Michal, tak to je pase. To tam bylo, že ve stanu, chlastá v kompletosu, to je pase. Takže tady řekl, že tam nechce. A on mi bude schánět. Já potřebuji, ať mi dá doklady. Ať mi dá doklady, já mu to dám třeba vajnos. Vtáhnu ho ven, dám mu vajnos, ať mi dá doklady. Lungrenovi, vole, vezmu pizzu, ty mu dáš pivo. Tam ty, když tak to nenos, ale pak to přinesu ty, ať se nešpiníš ty. Prkna, to je prkna, jo? Co to zrátě, viď? A víš zase Lungrenos, ta informace? Já ho scháním, kámo. Já ho scháním, Michala. On schání Simču. Ale on jakože lidi dokoliv má u sebe prostě. A měl by mít. Vždycky je měl. Vždycky je měl. Má plnou moc. Znamená, že on může vybrat důchod. Jasný, ale že ona už vymýšlí, že by ho tady... No jasný. Uvidíme. Možná to dopadne tak, že oni tady... Možná si odvede. Ať si... Jestli to chtěl takhle. Ať si odvede. Dopadne to tak, že se budou válet někde u nádraží, nebo byli na drážce, na druhé straně Pardubic, budou se tam válet v kompletosu zasrabený. Tak to dopadne. Jestli chce, ať si odvede. Ale já to potřebuji zkonzultovat ještě s tou, že? Se Simčou. Jestli teda to se ještě otočím jednou. Znamená, já mu řeknu situaci, že ať já doklady, a jdu, jestli Simča s ním chce dál nadále sdílet vlastně všechno. I lože. Ty, on dostane pivo, já jsem si to zrovna vzal dneska. To je ve scénáři, ne? Iggy. Chápeš to? Ty jo. Vždycky chtíš, tak jsou dobrý videa, ne? Dobrý scénář. Takže nebo si čeká, dostane tepláky, můžeme typovat, jak dlouho mu vydrží. Tak jak dlouho typuješ? Jak to bude hodně, já nevím. No, jak dlouho vydrží? Dva dny snad, jo. Myslíš? No, budu se snažit, si myslím. Tak, já mu ještě koupím teda pizzu Lungrenovi. Lungrenovi, předávej, tak. Ty prkna to jako jak chceš. Když tak se to vyprní, to jsou takový špinavíče, nebo jak chceš. A to ještě tak vezmu, v pohodě. To je tady dakrát. Ale věř tomu, že to žádný herec neukradne.
No ale žuky, jen teda řekl jako do ruky. Tak jedno to vyhnu. To je čistší, no dobrý. Stačí. No, vyplníš se toho. To musí, tak to vyplníš se jedno, nejasný. Tady mi to nemusím nepůjdu. Těžký to je docela. Chceš na základ? No. A? A ještě pivo. Ty jo, jo. Díky. Díky, takže my jedeme. Jo, pizza s ančovičkama a jdeme si pojet za Michalsem. Sleduj do los. Tak, dáme si klasičen, protože nás zadrží čoku, samozřejmě výklad. Psychopatus nesou, pak to se Darkos, jo? To znamená, aktuální cíl je získat doklady, jo? Pak se pozeptám ještě jaká situation a zjistím právě, jestli Simča ho chce na 100%, protože stejně by se asi dali dokupy. Všechno uvidíme takzvaně open, co udělá. Tak jako jsem mluvil jsem s jedním hercem a před chvílí tady kouřil u hlavního vchodu. To znamená, že mohl jít kamkoliv, já se pojďme ještě tady, možná i na nádraží. Takže páně tady je, jo. A myslím nějaký hadrose. Ale říkal, to je prostě, já nevím, co, 10 minut. Ještě, tam je nějaký hadros. Kde chrápe, teda to nevím, to si zjistíme. Tyhle jdeme úplně, no, to je nějaký hadros. Vidíš to? Hadros. Tepláky pro Liborosečka A. Tak chápeš to? Chápeš to, kámo? Hmm. Jak vypadají, v jakém jsou stavu. Ale, dobrý. Bereme a jdeme nádraží dál. Nádražiče nejsem píplosové, každopádně tohle bych si tipnul, že je od herců. Ty moje malá televizko. Nos. Tak jo, se bohužel na nádraží ani v okolí nic není, takže se vrátíme back a uvidíme. Takže můj vojenský instinkt velel, že je na toaletě, což byl. Počkáme a za chvíli přijde, uvidíme vás. Tak Michal, pojď ke mně prosím tě, všechno ti řeknu, jakou mám zprávu pro tebe, budu muset na rychlosti, pojď takhle ke mně. Jo. Pojď ke mně. Pojď ještě malinko, malinko, jo, malinko. Jde. Tak, zaprvé, jak se máme? Už jsi zdrav? Jo. Už jsi zdrav, už jsi zdrav. První věc. Potřebuji doklady Simči. Tak ty já nemám vůbec. A kdo je má? Je doklady. Já vím, že když jsi ztratil občanku a ještě si neudělal. No já myslím, mě říkala maminka, že máš vždycky ty, že jsi mě ukradl. Ne, to měla ona. Ne. Dobroš, nicméně, ty víš, já jsem ti říkal, jak se to dělá, maminka, můžeš něco říct, že já se starám o Simču. Já jsem postavil stan, to víš. No. Má tam spacák, má všechno. Jedna věc, to ti řeknu, je zasarbená. Hodně. Já mi se drbalo, no. Hodně. Já jsem mi říkal, že si s tím projde. Hodně. To znamená, že mi další akce je ve středu, že bych ji tam nějak dopravil na ten doktorce na deňák a uvidím, jaký to bude stádiu. To je jedna věc. Za druhý, co ale jakože dál s ní? To já ti nevím. Jako ty jsi ochoten nebo ochoten, ty se o ní postaráš, když se nepostaráš ani sám o sebe. Tak žijeme spolu, tak nějakou prostě, tak... Ale na ulici. Jsme hromádce, no tak musíme se nějakou postarat. No? Jak se postarat? Kde budeš spát s ní? Kde budeš pro ní brát nějaké jídlo, alkohol, cigarety a tak dále? Kde? Jak se dá. Takže to je napad. No sláva to není, ale tak jak se dá. Nicméně, Michal, sadě tam tady vajnos, dám ti vajnos, to je jedna věc. Chceš vajnos? Jo. Dám ti vajnos. Já tam teď pojedu, protože já jim ve stanu. My teď aktuálně řešíme situaci, nebo jakoby co dál. Takhle, když já ti dám, k ní dostanu, takže poslouchej dobře. Za prvé dostaneš srap. Okamžitě. To je jedna věc. Je hodně zasrbená. Druhá věc, když jako tě tam dovedu a ty si odvedeš, kam si odvedeš? Jakože bavíme se normálně. Chci pomoct Simče, chci pomoct i tobě. No klasicky tam chodíme, no tak... Na lavičky a tak dále. No tak... Počkej, já ještě zavolám mamince. Ale co jiného zbývá, no? Zavolám mamince. Jiný východisko, víš jak. Já vím, ale teď já mám možnosti. Víš, že já mám možnosti, Michale. Já vím mu cokoliv, bych rád. Já vím, ale teď když tam s ní dostanu, jak to bude? K čemu by to bylo? Aspoň abych ji viděl a už se je půjď stezka, víš jak. Jo, dobře, ale když ji uvidíš, když společně dostanu, dobře, můžeš tam spát, dejme tomu. Budeš zasraben, řeší to něco. Jako co bude dál? Budete tam ve stanu, já vám budu vzít alkohol, já potřebuji dostat z ulice. No a to nemůžu třeba spát vedle na celé ve stanu, přikytej. Já půjdu si ještě za tím, čeho my se domluvíme teďkon. Já to všechno řeknu, tu informaci, co a jak. Ty chodíš, dojdeš někam. No, tak dá se, no. Dojdeš. No, ahoj.
Ahoj. Čau, a prosím tě, jsi ve Vinosáku Live, protože teď tady mám Michala. To znamená, Michal je ready. Přijel z nemocnice, teď tady asi byl na záchodě mekáči. Nicméně já teď řeším situaci, protože on samozřejmě nemá kam jít. Kdybych ho dal ke Simče dostanu, Simča je zasrbená, to znamená, okamžitě by dostal srab, to je jedna věc. On samozřejmě nemá kam jít. Alečko, máš to jistý, že je zasrbená? Mám. Říkala mi to, drbe se až obrovský a Michal říkal, že už taky drbala. Jo, to je jistý, to je na 100%. Já už jsem ví to, kolik já bych do nemocnice. Michal není, to je zázrak, že není, no. Už jsem by tam chtěl dotlačit. Dobře, ale jakoby co teď, já teoreticky, když bych ho tam odvedl, Michala k ní dostanu, můžou tam jakoby bejt, když to řeknu takhle. Za prvé, dostane on okamžitě srab. To znamená, já jsem to mluvil, že ve středu bych jí, prosím tě, žádný záchranky, ve středu bych jí dopravil, třeba na kárce, dopravil bych jí na deňák, nebo jestli by se tam došlo nějak s Michalem. Takže teď mě třeba napadlo, teoreticky, že vlastně ta pomoc by byla taková, že bych ho dal dostanu. Jestli teda, já nevím, jestli souhlasíš. A dneska je neděle, pondělí, úterý, s tím ale musí počítat, že dostane srab. Já nevím teď, co? Aby spal vedle na DCT minimálně jakoby na prd. Tak půjdeme obarovat do nemocnice, na kožní, jako se byli už musí. Dojdete si tam? Vy jste zvyklí, budeme muset. Nebo že byste tam došli? No. Třeba jakože i dneska? Já tam klidně dojdu, ale potřebuji, aby ona šla. Kolik já si jim přemohl? Dobře, já to budu řešit, já teď zase mi všechno jí řeknu, jo? Jí tam potřebuji dostat. Jí tu, já teď všechno jí řeknu a budu to řešit dál, jo? Jo. Pa. Takže počkej, to by mělo úplně situaci, že ona má i mobil, teda teď ho má bohužel vybitý, ale bych vám dal třeba telefonní číslo. Ty bys jako teď byl ochoten třeba dneska s ní jít do nemocnice, jako, se tam dostavit? Jenže ona bude odmítat, já už jsem to zkoušel několikrát. Já ona se bude ve středu. Dobře, ale ona prostě na mě nedá, já už jsem jí to ale ještě nabízel. Michale, prosím tě, já ti dám teda jednu vajnost, to je jedna věc, a za druhý já se potřebuji s tebou domluvit, kde tě najdu za třeba 20 minut, kde tě najdu? Abych tě nehledal. Za 20 minut... Albertu? Buď tu tady v Albertu, anebo tady v Mekáči. Najdu tě, ale prosím tě, najdu tě. A... Nebojte, no. Jo, ne, dobrý, zašel jsem ho. Ne, když to, tak já, on bude se mnou, jo, kdyby náhodou to, jo. Ne, já řeším třeba, že by šel k tý Simče, jo. Já řeším k tý Simče, jestli půjde. My to tady řešíme, jo. Já to budu zjišťovat. Ty bys byl ochoten s tou Simčou dneska do nemocnice? Když... Protože vole, ta Simče jeho má srát, víte, jo. Když na tom přistoupí, tak 100%. Dobrý, já budu zjišťovat a ty se půjde další díl a uvidí.